Takže zdarec, tady Megatron, zdravím nás u videa z Metinu, Quadcore. Mám tady účet na prodej. Heslo a to bych řekl až kupci. Nejlépe někomu z Brna nebo přes něco. Nevím, jak by se to předělalo, to by se všechno domluvilo. Je tady odehráno 43 169 minut. A je to 136. level. A věci, co tam mám, vám ukážu. A jinak jsem tady se Šilarem, s dalšíli. Zarec palec. Kopanec, dlabanec. Tak, bobanec. Záchodec. Rád bych vám o tomhle taky něco povídal, ale vůbec nevím, o co jde, takže mluví tady kolega. To bude jenom krátké video, jako jestli by měl o to někdo zájem nebo tak, protože jsou tam docela luxusní věci a já už to nehraju a nevím, komu to strčit. Takže je to postava Mental, má to silný tělo, všechno to má na péčku, má to dračí čepel a to dračí čepel plus 9, hodnota útoku 690 až 750, průměrná škoda 44%, silný proti orkům, silný proti ďáblům, 12% šance na pro nějaký zásah, silný proti příšerám 15%, hodnota útoku plus 75, všechny kameny plus 6, je to postava PVM. Jinak tady je stříbrné brnění duchu plus 9, dělá se to z Lorda, takže je to zase další IS věc, je to plus 9. Full PVM, kameny plus 6. Jinak měl jsem to jakoby, celou postavu jsem měl full PVM, potom jsem rozdal všechny věci, protože už mě ta hra nebavila. Tak jsem toto a potom mě někdo dal věci, takže tady malý ohnivý štít, přilba s maskou ducha a boty ohnivého kruhu plus 5. Jinak tady máte ty věci, je tady prsten Warp, potom bojové zvíře z item shopu, na který můžete jezdit. Vypadá takhle, je to bojové prase, dá se z něho sekat a je to normální kůň, všechny ty spelí. A vypadá to takhle. Potom tady mám ještě platnové brnění Tigra plus 9 od 18. levelu full PVM. Takže to takhle vypadá a dohromady má to průměrnou škodu 44% a když si k tomu koupíte ten příčesek, tak to máš průměrnou škodu 54%. Takže kdyby měl někdo o tento účet zájem, tak stačí napsat a mohlo by se nějak domluvit a takové ty věci. Takže takhle to všechno vypadá a já vás teda zdravím, zdarec Megatron.